Tak jdeme na FSDčko, první zkouška v Austrálii. Tak sedím vlevo, ale stejně to jede samo, tak jsem trošku nervózní teda, co to bude dělat, ale zatím to jede fajn. Zatím jsme neměli žádný složitý situace. Akorát když jsme odbočovali doprava, tak on si nepřijel do pravého pruhu, takže jsem musel udělat ručně, ale jinak dobrý. Teď jedeme domů a ukázat to ještě zbytku rodině a pak pojedeme zpátky. Máme 50 minut času na test drive. Nemusím vůbec řídit nic, prostě paráda. Teď nám dáme na světle bliká červená, tak uvidíme, jak se s tím poradí. Tak, auto už zastavuje. Úplně plynule se rozjíždí za nima. Tak křižovatku půjdeme rovně. Pecka, tamhle se potřebovali nějaký zatáčky, aby jsme to pořádně otestovali. Tady jezdíme podobně. Pak až půjdeme zpátky, to jdeme na tu dálnici. Já jsem to zapomněli, že jsme tu křižovatku jeli vlastně doleva, tu první, a měli jsme je rovněž na tu dálnici. Můžeme to vzít tam na dálnici. A ještě furt můžeme jít na dálnici. Jo. Táčí. Tak krásně dala. Nám dali přednost, kamion. V pohodě odjel z kruháče. Zdravé, jak se pak připojí tam na tu hlavní. No. Jo, to už jsme tady, já už vím, kde jsme, no. Tak máme tady 80, tak pomalu zrychlu na těch 80, limit. 76 to má. Já jestli to můžu jako k tomu, ne 85 je max, 95, já to můžu jako přidat, víš, takhle tady, takže si můžu tady ten tempomat jako přidat, ale ona na to nějak jako nereaguje, tak nevím, jak to udělat, aby... A to je jedno, prostě, no, do limitu jede prostě. Že to není nějaký líný, nebo to, že by ti to táhlo schválně někde třeba, když je tam 80, by ti to táhlo třeba 50 zbytečně. Kolik máme vlastně motorky? Máme, to asi, to strajkne asi 85%. Teď schválně, teď mě to zajímá. A teď bude doleva, jo? Počkej. No. Na té křižovatce. Tak. Stopka připočtuje. Winker. Stopka měl by zastavit, jo? Ale nevím, jak to tady předpisujeme, jestli musí úplně do toho, do mrtě. Tady jsem auto, takže on dává přednost. Ten je doprava. Až tam je další auto, takže už ho vidí. Počkej. Teď jsem radši teda zabrzdil, že jsem jako nevěděl, jestli to fakt myslí vážně. To bylo takový zajímavý, no, tohle. Nevím, jestli by tam byl nebo nebyl. On by mu tam jel asi. Možná by pak zastavil ještě, já jsem... To bych musel, samozřejmě já to neměl nervy teda. No že jo, ten byl rozjetý hodně. No.
On si na té stopce někdy totiž vyjede, co jsem viděl ty videa, tak on si vyjede ještě do výhledu, jako aby víc viděl, jo, ale že měl by potom takhle má zastavit. A teď tady máme jakoby zelenou rovně, my jedeme doleva, ale takže doprava teda, si to tady pletu v té hostáli. On jedeme doprava a on tam má červenou šipku, takže zatím stojí, evidentně o tom ví. Už je zelená, jede. Tak. Zatím v pohodě. Kam pojede? On se drží v pravém. A pak přijíždí do levýho, no, hned. Což je v Čechách pravý. Pomalej. Tak tady už to známe, už jsme v Pijáně. Pak dát brzdu. Ale dobrý být ready, víš? No jasně, no, to je furt nějaká... Tak to tam pouští, zdravě. No, brzdíme. A mohl jet, v klidu, víš? Tak nejsou čáry zase, neví si to... A on si tady bere čáry, hele. Jo, on si je tam dělá, no, tohle těch značek tady. Pomýšlí. Teď jde jako pomalu, nevím proč. Protože my jsme dali jenom Stippling Gardens, my jsme nedali tu 7, jo, ale on by tam měl zajet. To vůbec se zajde určitě. Já už bude zrychlovat, ale nevím, proč tam měl nasadil tu 40 teda. Přitom tady má 60. Ale nikoho nezdržujeme, tam jako nikdo nejde, takže v pohodě. Měl přijíždět brzo. Má volno. To přejede, hele. To šlápnout. To odbočení doprava, nevím, jestli je to tady jako na schvál, že to není, že to jako neumí, nebo je to nějaká specialita, ale už nám to dvakrát nám to asi neudělal, že jo, to odbočení doprava, takže asi to člověk musí přezít, no, tu chvíli. Ale měl to tam nastavený. Měl to tam nastavený, všechno v navigaci to bylo, ale prostě nevěděl do toho odbočovacího pruhu. Dokonce nám ani nevěděl do toho, jo, on teď neví kam. Ne, to ještě, co potřebujeme ještě jet. Navíc totiž kamera Stippling Gardens je velká. Ta nemáme přesně číslo, že jo, ty to můžeš před to. A už to jede. Teď by měl už sám odpočít. Já jsem dal plyn, víš, aby nezastavil. Jo, tak to v pohodě úplně, tady už tam se dojede. Jo. Já jsem dostal strike. Už to já na to širokáč, jestli to tam může přepnout, tady na to 0,1, jestli to tam není. Ne, je to dobrý teď. Je to dobrý. Před gauče. Dreams come true, tyjo, dreams come true. Game changer. Amazing. A teď nevěděla co. Trošku si přebrzdila, ale tak jako na jistotku, víš, na jistotku, no. A šla víc doleva. Kdyby náhodou ten blbec to se rozhodl jít zpátky. A nevím, jestli nedával blinker ten, jestli dával doprava. To nevím. Přijíždíme. Pomalá vozidla. Určitě to je skvělá jako zkušenost. Ty a ty vlastně řídíš Teslu na druhé straně. Aha, ještě po střeše jedem.